zabýváme se komplexní službou v oblasti pěstování cukrové řepy. Začíná to setím cukrovky, následným plečkováním a nakonec vyoráváním cukrové řepy. Mezi tím máme ještě nějaké aktivity, jako je třeba setí kukuřice, plečkování kukuřice. Značku Holmer jsme se rozhodli z důvodu dlouholeté spolupráce a dlouholetým zkušenostím vlastně ze stroje Holmer. A vlastně stroje Holmer, konkrétně vyvorávač T4, je nejvyspělejší vyorávač cukrové řepy na trhu. Díky vlastně vyorávacím sekcím, které tady zde můžete vidět, které mají excentrický pohyb a mají tendenci řepu vyorávat ze země. A nedochází k olamávání kořínků. A díky HR vyvorávání si můžeme dovolit jet v menší hloubce, tudíž do stroje jde míň zeminy, takže se snižuje opotřebení stroje a srážky následně v cukrovaru. Začínali jsme na stroji Holmer T3 a teď máme vlastně Holmer T4-30. Jeden je prototyp s manem motorem a druhý je vlastně, ve kterém sedíme, T4-30 taky, ale má vodní čištění. Vodní čištění jsme vybírali z důvodu, jelikož poskytujeme služby na těžkých zemích, těžkých půdách, kde jsme měli velký problém s zamazáváním stroje, řepy a časným očišťováním. Takže tady z toho důvodu jsme vyzkoušeli nebo zkoušíme vodní čištění, vodní sprchu od společnosti Holmer, která by tomu měla zamezit. Na stroji Holmer T4 nejvíc oceňuji ovládání a jak už jsem zmiňoval, celý vyorávací agregát, ať už je to uložení cepáku, který nemá podpěrný kola, ať je to dynakat a na závěr vlastně gro celého vyorávača a vyorávacího agregátu je to HR vyorávání, vlastně, který funguje na excentrickém pohybu.